Takže čau to lidi, zatím mám level 9, ale až na XP 10, tak půjdu do TD a uvidíte nějaký videa z PvPčka s lukem. Až teďka to střihnu, uvidíme se, až budu mít level 10. Takže jsme tady. A uvidíme, jak to bude, no. Aspoň jeden kill. Ach jo. Fuck, co jsem to dal? Já jsem hloupý. A já to úplně špatně. Tak, ne tak. Jaj. Fail. Deus. Počkejte. Aha, je to mistr, jsem si říkal. Haha, first kill. No tak toho nedám. No. Hej, odvaha, viděli jste těch šípů a kouzel? Ty nedám, ani kdybych se měl posrat, ty vole. Ale tamhle toho, jo. Pozor. Další vyžral. Pár killů, už máme samý tituly, dáme si ochránce, to zní nejlíp. Oh, fuck. Ani jsem nestihl dát tu bublu. Tak co? Ne, to je alt. Na toho seru. To je odvaha. Oh no. Onech je tam vždycky víc těch deríků, ty vole, ta hračko, 10 je úplně plná. Oh, Facebook mi tady pípal. Ne. Trošku dostávám. A to bude tím, že jsem level 10. Možná budu dál natáčet, až budu 20. O, celých 5 zářezů. Zkusíme jeden náhon. No choď za mnou. Jaj, ho někdo sejmul. Hezky. A mluvám se, že to je trošku blbě sestříhaný, ale maličko mi to padá. A začneme tady ten část střihu leterkou. Go, gratulace, jsem dobrý. Prostě nejlepší. Co je, proč mi to nestřílí? A už. Možná, že bych neměl expit na video, to vás asi bude nudit. Ale tak občas někoho sejmu. Lol, já sejmul alta. Aha. Já myslel, že ho vůbec nebudu dávat a ubral jsem mu 170 na to, že jsem 10, to je dobrý. Furt mi tady pípá Facebook, ale teďka na ně koukat nebudu. A pojď. Jo. Jo, já chcípnu. Helty, nabíjte se.
Já vůbec nemluvím, ty vole, teprve teď si to uvědomuju. Tak teď dostanu. No tak ne. Děkuji neznámému pachateli, který mi zachránil život. Tak, nějaký derík. Jinak, jak už jsem říkal, tohleto video bude trošičku nesmyslně sestříhaný, protože mi ten Fraps občas sám od sebe spadne, anebo sám přestane natáčet. Ale tak myslím, že se to dá přežít, aspoň doslyšet. Minulým dílem mě ta hudba trošičku přeřvávala. A já si myslím, že by to k dnešnímu dílu mohlo stačit, jinak jsem dal level up. Takže já se s váma loučím, uvidíme se u dalšího krátkého videjka. Nebo tady ještě jedno sejmám. Jo, je dole, takže čaute.